FIFA 22 toho letos nabízí opravdu hodně. No a proto si ty možnosti ukážeme v sérii videí. Dneska se zaměříme na to, jak bude FIFA vypadat, pokud do zápasů budete nastupovat z konzole PlayStation 5. Jdeme na to. Na úvod tohohle videa je potřeba si říct, že je jedno, jestli hrajete na PlayStation 4 a nebo na PlayStation 5, protože na obou konzolích vypadá hra fajn a určitě vás svým grafickým zpracováním neurazí. Ale úplná novinka ve hře FIFA 22 a exkluzivně pro konzole nové generace je takzvaný Hypermotion prvek, který lze definovat jako upgrade pohybu hráčů na hřišti. Fotbalisté na sobě totiž měli oblek X-Sense, který snímal právě jejich pohyb při reálném zápasu 11 na 11, a vývojáři tak měli důležitá data a mohli s nimi dále pracovat. Zápas se samozřejmě neuskutečnil jen jeden, ale bylo jich velké množství, při kterém přichází na scénu strojové učení. Na základě více než 8,7 milionů snímků, tedy alespoň podle EA Sports, se vytvářejí nové animace a tvoří tak organický fotbalový realismus v různorodých interakcích. Ano, možná to teď zní trošku jako sci-fi, a nebo skify pro fanoušky kolotoče, případně dobře napsaná marketingová větička, ale ono je to na té hře navíc i vidět. Pojďme se ale od Hypermotion trošku vrátit zpátky a říct si, jak na vás FIFA bude působit při prvním spuštění. No, tak rozhodně je všecko plynulejší a hezčí, což bychom asi od nové FIFA čekali. Mně osobně se třeba líbí celkové nasvícení, ale i stíny, které se objevují nejen u hráčů, ale ve hře se odráží i jednotlivé části stadionu, což na mě prostě zapůsobilo a jsem rád za takové detaily. Celkové prostředí by se mělo navíc v průběhu hraní dynamicky měnit. Vypíchnul bych i chování sítě při střelené brance. Prostě to vypadá parádně a stále více se to přibližuje skutečnosti. Pokud budete hrát na konzoli nové generace, měli byste taky vnímat lepší chování hráčů ovládaných počítačem. V útoku mají být schopni činit až 6x více rozhodnutí každou sekundu, takže si chytřeji nabíhají, reagují na volné míče a tak podobně. No jasně, teď se můžeme začít hádat o tom, jestli to je a nebo není pravda, ale subjektivně jsem prostě neměl pocit, že bych viděl na obrazovce něco, co mi nedávalo smysl. I v obraně se někteří z vašich 11 svěřenců chovají ličtěji. S tím jde ruku v ruce i kontrola míče, která je přirozenější a plynulejší. Hráči na sebe navíc pokřikují a udávají si tak pokyny, jak se v dané situaci zachovat. Mně možná chybí větší řev faulovaného hráče, protože to v reálném fotbalu vždycky přehluší vše a v televizi to krásně vynikne. Takový to aaaa, tak to mi tam chybí. Co se načítání a pohybu po menu týče, i tady, hlavně díky SSD disku, zaznamenala FIFA na nové generaci pokrok. Všechno je prostě rychlejší, ale to známe i z jiných her, které na PlayStation 5 vychází. O čem ale musíme prohodit pár slov, je ovladač DualSense. A jasně, pokud hrajete foot režim, nejspíš vám tohle nic neřekne, protože potřebujete mít maximální kontrolu nad ovládáním. Ale pro nás, kteří si užíváme i nové featurey, je tohle opravdu pěkná věc. Adaptivní spouště berou v potaz například únavu hráče, což znamená, že při klesající výdrži narůstá odpor při stisku R2. Na začátku zápasu všechno stisknete na pohodu, ke konci už je ale odpor větší a raději byste měli střídat. Haptická odezva vám zase dává v průběhu zápasu vědět, že opravdu hrajete s míčem, opravdu ho přihráváte nebo odkopáváte do bezpečí. Do vašich rukou se projeví i souboje a především gólová zakončení. Za zmínku stojí ještě určitě zvuková kulisa. Zvuk je opravdu výborný. No a pokud třeba vlastníte domácí kino, v určitých momentech zápasu vás fanouškovské povzbuzování obklopí a ohromí. To stejné platí samozřejmě i pro sluchátka, kdy vám hra dokáže doručit 3D zvuk a ponořit vás do dění na hřišti ještě o něco více. FIFA 22 možná nepřináší na nové generaci něco skutečně přelomového, něco, bez čeho si nemůžete zapnout FIFU nikde jinde. Ale přináší prvky, které vám hru zpříjemní, které vám ji vylepší a které posunou úroveň hraní opět na další level. Pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi za like a odběr. Do komentářů napište, jestli vůbec paříte nějaký sportovní hry, anebo jestli to není úplně váš šálek kávy. Uvidíme se zase příště, mějte se krásně. Čau.
PlayStation.